Čau, zdej tady, tak znám u dalšího videjka. Dneska se podíváme na hru Chiku, která je ještě v Early Access. A jde tady vlastně o to, že hrajeme za slepičince, kuřince a jinou takovouhle havěť. A jde tady vlastně o to, že se vždycky musíme dostat k nějakému našemu si bráchovi nebo nějaký, prostě k nějakému dalšímu kuřeti či slepici. Já bych tu loru jen tak od sebe nenatočil, ale dostali jsme ji od dostal jsem ji, nebo partneři, kteří kdyby mají partnerství na YouTube s nimi určitou stránko, tak oni občas udělají takovýhle nějakou kampaň o to, že si na tuhle hru vydatočíte videjko, my vám pošleme klíč na to, že to je na ní videjko a můžete na ní tak nějak jako, oni prostě ji představit lidem, protože ta hra je úplně nová. Já myslím, že to by mohla být docela solidní, protože jsem ji trošku zkoušel a myslím si, že bude se na co dívat a bude se z čeho rageovat. Máme tady klasicky určitý misi, který si pak můžeme odevíkat, nebo misi, kdyby okolí a různě, kdyby jak to říct, prostředí, tak ano, to je to vznešené slověčko, prostředí. Já teda vlastně už jsem projížděl vlastně první dvě kola, tady ty jsem tak nějak jenom zapnul, abych věděl, čem to je. Dá se to hrát samozřejmě i na klasickém gamepadu, ale to jsem si, teď jsem nechtěl hledat a nechtěl jsem mi zapojovat a na volantu si myslím, že je to pěkná sračka to hrát. Hra je to strašně jednoduchá, já bych ji jinak fakt netočil, ale proč si teďka nezahrát něco jiného? Takže tada! Víte, děvčico, tohle je náš hlavní charakter, budeme ji říkat třeba Pepina. Takže Pepina, je tady, máme takový speciální turbovocásek, který nás vystřelí nahoru. Samozřejmě slepica může skákat nebo lítat a může běhat doleva doprava, táhnout za sebou ten krk jak holub. A co se tady může stát, můžete z ní udělat risotto, případně ražníčí, jestli se teda dělá ražníčí ze slepice. Takže jo, takže náš první úkol je odsaď se dostat. První mise splněná. Dostali jsme se ven. Opravdu... What? No. A vlastně úkolem tady je dostat se co nejdál. Piu. Raketový ocásek. Ne. Dobrý. Nahoru. A dopředu. Boom. Hlavička na zemi. Dvě hvězdičky, jdeme dál. Hra se dá koupit už na Steamu, ale jak jsem řekl, my jsme ji dostali. Tak, hezky. Nahoru. A dopředu. Plz. Je to jsou kuřata. Maličký, ale my jsme to nedostali ani bod. To nevadí. Jdeme dál. Tak, dobička. Dopředu. A jo, opatrně. Do hajzlu, jen znám. Opět už jsme připraveni maximálně na výhled. Jdeme na to. Hoří nám voca, ty vole, to musela být rychlost jako kráva. Kaž, jsme dobře vysoko. Je to hra fakt strašně jednoduchá, ale já jsem si řekl, a tady máme kousek, aby jsme dali aspoň hvězdičku. Je to fakt hra hrozně jednoduchá, ale já si myslím, že proč si jednou nezahrát nějakou blbost. Dokonce ta naše 8.21, jdu tu do hajzlu, jsme si zasraní. Já se mám, že jde, ou, cirkuloše. Patrně. Easy. Já to se dá dělat za 3 vteřiny tohle? Já. What the fuck? Oh shit! To se dá, pojď! Ej! Ho. Na pak tady samozřejmě vidět určitý klobouky a takovýhle srance, to si můžete narvat jako na tomu kuřeti na hlavu. Shit. Stůj! Tak seš píča! Dobrá couvačka. Tak leď! Nice! Opravdu. Hra je to... No já určitou dobu zabaví, ale myslím si, že po pár kolech je to takový už... Nevím. Ale tak, jelikož jsem mě bylo dáno, abych na ně natočil videjko, tak... Proč si nezahrát něco jiného, že jo? Proč si nezahrát roli slepičí matky, která bude hledat své zasraný hnulý, hnusný malý žlutý kulatý děcka. What the fuck?
Kdo potřebuje hlavu, že jo? Ne. Au. Au. Jo, je takhle. Ne, počkám, my to musíme asi proletět rychle. Počkat, hodu. Hej, what? Jo, takhle, jo, je. Yeah. Nice. Wow. Skoro, tyve, za 3 vteřiny. Easy. A tam ty ostatní zabezda těch si nevšímejte. Free cake. Tam určitě bude nějaký podraz. Udělá ten, uvidíme, co udělá ten dort. Oho. Hej, tak seš blbá. Hej, ty vole. Nice. Jak říká, opravdu to. Je to strašně jednoduchá, no vůbec jednoduchá hra. Ale prostě... Oh fuck, já už chápu. Go! Ha, je z nás snímák. Fuck this shit. Jako mluvám, že teď nějakou mu natáčím, jak jsem ale říkal, mám prostě teďka strašně moc školy a nemám vůbec čas na to natáčet, jsem rád. Kurm! Go. Mak. Tak. Flip. Do prdele, tak seš kráva tu páne, ty seš slepica. A seš pěkně nabroušená. Jinak hra se dá pořídit zhruba za kolik? Ty vole. Ne! No a je z nás slimák, dámy a pánové, slimák. A je to fakt... Na Steam se dělá, že to stojí necelých 10 euro. Jako... OK, ale na to, že tam tolik misí, tak si myslím, že aspoň to není, nemáte dohraný za chvilku. Tak, to počkat. Tš, nice. Dobře, pojď. Tak se štupá, běž. Tak se tam doplas, no. No, dáme si ještě pár kol. 27 vteřin. Ta se teda 14, no tak to mě pokůřte. Co, spíš dobře. Wow. Go. Dobře, tak ne. Au. Tyš. Go! Tu! Je to strašná blbost, dámy a pánové, ale rozhodně naučit na chvilku to zabaví, to rozhodně. A já popravdě jsem rád, že jsem zkusil něco jiného. Jo, tady se nedá... Tady můžu vystřelit? Ne, já jsem vyletěl zatím do Windows, co si říkám. No, dobře, hlavu. Gól! Ty vole, 23 vteřin. Ach jo, a nedostáváme vůbec žádný body, ale to nevadí, my se chceme běhat co na co nejvíc levelů. Počkat, předu. Vydrž. Ne! Dobrý, běž! Daj! Dobře, tak takhle to ne... Puc. Se líbí, jak tam fakt zůstane. Jak tam fakt zůstane to. Hej, to je kráva. Jak já teda nepředpokládám, že byste na tuhle hru chtěli další videjko, ale pokud ano, určitě to napište dolů do komentářů. Tyhle cirkulárka, ne? Už to začíná, ne? Už to začíná. Do hajzlu! Tyhle do ty... Potřebuje hlavu! To je přesně ono, to jsou přesně tady tyhle hry. Ne! Shit! Jak dlouho natáčím, už 11 minut, ještě dojedeme tohle kola, ukončíme, to bude ten takový krátký videjko, že... Jestli prostě zahrajeme takovou nějakou odrbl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 
Tak jo. Předu. Aha, tak tady to musíme udělat tak, dopít, když to nefouká. Top. Shit happens. Hej, ty vole, jak se... A mně se líbí, jak tam fakt zůstanou ty slepice jako mrtví, že to... Hej, jdem! Vyhrajem to bez hlavy! Toto je všechno za všechny kuřecí společnosti, za všechny kuřata, která padnou v KFC! Dobře, tak ty nebudeš výjimkou, ty slepice tupá. Už nemáš hlavu! Hej, to se ale fakt hrozně na hovno ovládá. Nice! Jus! Ne! Juš! Pízo! Dámy a pánové, tohle je Radšíku strašná pičovina, ale rozhodně to na určitou dobu zabaví. Já vám děkuji, že jste se podívali. Věřím, že jste nevěřili, že to bude videjko z něčeho takového, jaké je taková, ale věřím, že jste se asi většina z vás těšili na nějakou mafii nebo na něco. Ale já si myslím, že jenom takový odreagování na seznámení hrou to stačí. Pokud byste chtěli další videjko a míl, předpokládám, že větší rageování u větších a těžších misí, těžších map a větších kuřat, rozhodně zanechte pár znaru, bude to moc zvládat. Dámy a pánové, děkuji, že jste se podělili a nějakého dalšího videjka, ať už z Čiku nebo u něčeho smějte. Čauky. The chemicals.